Můžem? Jo. Nějakou pěknou. Cestovala moje milá do Brna, Tady já do Brna. A na trasy rindu pin do čáču, rindu chlupatici, kurva, štěle. To je video. Cary jako zrna. A s prdelejkou. A pak si na něj pověstil, kvítej z mladej nevěci. Lukine, co ty na to? Máma, to jestli to solí. Ten je z toho těžce zaskočené. Tohle radši vám se neuchvalo. Kluci, děkuju. Lukine, pojď. Nebo tady ještě přijdeš o panictví někde. Lukine, ale líbilo se ti to vůbec. Mějte se, kluci, díky.